Takže čau všichni, já vás zdravím u dalšího videa Carpe Diem. Dneska si řekneme něco o přípravě krmení na závody. Nejdřív si musíme říct, na jaké závody se chystáme a na jakou lokalitu jedeme. Já se dneska budu bavit o chytání nebo o závodech, které jsou ze břehu, nahazováním a krmení pouze PVA materiály. Na takové závody si vždycky sebou beru jako první věc takové malé mikropelety, v podstatě ve velikosti od 1,5 až do 4 mm. Z těchto pelet vlastně vytvářím malé PVAčka a tyto pelety používám hlavně pro takzvaný prochytávací prut. Další věc je příprava lovného místa. Pro takovou věc je hrozně dobrá a fajn varianta použití extrudovaných pelet. Tyto pelety jsou vyrobené vlastně z partiklů, to znamená nějaká pšenice, kukuřice, řepka, konopí. A tyto pelety jsou výborné v tom, že mají krátkou dobu rozpadu a já je používám k tomu, aby mě vlastně rozdělili to lovné místo a vlastně přilákali všechny ryby, které v tom svém sektoru mám a zatím úplně moc jako neselektuju, jaká ryba tam je. Když vidím, že se na tom lovném místě něco děje, tak přecházím k druhým peletám. To jsou pelety proteinové a tyto pelety mají obrovskou výhodu v tom, že samozřejmě mají větší dobu rozpadu a hlavně ten způsob toho rozpadu. Zatímco extrudovaná peleta se rozpadne vlastně do nějakého šrotu, vytváří nám nějaký zákal a prostě zatraktivňuje to místo, tak tady ta proteinová peleta, ta v podstatě zůstává v celku, rozpadává se vlastně takovým způsobem, že bobtná a vlastně jakoby měkne. A čím díl, mám takovou zkušenost, že čím díl je ve vodě, tím vlastně přirozeně se chová a čeká na to, než ji ta ryba vlastně sebere. Tyto pelety jsou dobré i v tom, že už vám dokážou tak trochu jako selektovat tu cílovou rybu a hlavně fakt ty mají rádi kapři, což na většině závodů je ta cílová ryba. Když vidím, že už odchytávám tu cílovou rybu a potřebuju zvýšit ten váhový průměr, tak samozřejmě další věc, na kterou přecházím, tak je boilies. Ten boilies si beru sebou vždycky minimálně ve dvou nějakých provedeních, to znamená třeba boilies na bázi ptačích zobů, boilies na bázi nějakých rybích mouček a samozřejmě někdy třeba beru i třetí boilies, který je zase postavený na nějakých robin redech a na nějakých pepřích a v podstatě na nějaké té kořeněné bázi. Co je pro mě hrozně moc důležité, když už jsem ve fázi, že chytám na boilies, tak se snažím vlastně s tím boiliesem i pracovat a podávat ho těm rybám v různých formách. A to zejména proto, aby nějakým způsobem ta ryba si k němu našla důvěru. Takže třeba ze začátku ten boilies drtím pomocí kruši, pak třeba ho krájím na nějaké části, poloviny. To krájení je dobré i v tom, že když chytáte na nějakých zlomech, na nějakých hranách, tak vlastně ta kulička tím, že je vlastně upravená, rozřezaná, tak vám tam krásně drží, nesklouzává vám. Takže to jsou takové ty základní věci, co se týče toho těch lovných míst. Samozřejmě, že k závodům nebo k takovým závodům dneska už patří chytání ve sloupci, takže si sebou vždycky jako další věc beru nějaké metodmixy nebo prostě složky, se kterými se snažím vlastně zatraktivnit ten sloupec v případě, že se rozhodnu chytat vlastně na ziga nebo na tou metodou chytání někde ve sloupci. K tomu jsou dobré samozřejmě nějaké anglické vločky, nějaké cornflaky, nějaké kousky, nějakého pečiva, kdy v podstatě si dokážu pomocí i nějakých tekutých boostrů a nějakých práškových posilovačů
tak vlastně tady ty jednotlivé kousky té směsi tak upravit tak, aby mě potom zatraktivňoval vlastně celý ten sloupec. Co je hrozně moc důležité na závody si sebou vzít, tak jsou samozřejmě různé tekuté boostry. Někdy stačí třeba obyčejná melasa, někdy lososový olej, někdo právě vyloženě rád nějaké ochucené věci, věří nějakým příchutím, takže vždycky je dobré si sebou něco takového vzít, aby jsme mohli to základní krmení, které sebou máme, nebo o kterém jsme se tady bavili, tak ho ještě víc atraktivnit. Samozřejmě, když už máme tady ty tekuté složky, je dobré si připravit třeba i sypké složky, kdy zase se dá tady buď ta peletá nebo ten boilies vlastně ještě dál upravovat přelitím a následně třeba posypáním nějakých rybích mouček, pivovarskýma kvasnicema se to dá. Dobrá věc je třeba úplně najemno nadrcená řepka. V podstatě vytvořit si takové ty práškové nebo práškové sypké směsi a těma ještě víc zase zatraktivovat to základní krmení, které jsme si vzali. To je za mě asi všechno k tomu krmení. Pro vás mám takovou jednu radu. Nehledejte v tom žádnou složitost, nehledejte v tom žádnou vědu. Chytejte a krmte tím, čemu věříte. Budu rád, když mi do komentářů napíšete zase nějaké triky, tipy, jak to děláte vy. A já se budu těšit, že se uvidíme spolu u dalšího videa. Ať vám to jezdí, mějte se, čau.